Ahoj děti, jsme na stránce, kde nám Matýsek ukazuje karty z čísly 6, 7, 8, 9, 10. Ano, jsme v závěru druhého dílu Matýskovy matematiky na první stránce, která je věnovaná opakování a je nadepsaná červený kruh. Tak v těchto cvičeních na opakovacích stránkách už vám vůbec nic nebudu vysvětlovat. Jenom řeknu, Prosím, Dejte se do práce. No, a máte hotovo. V prvním cvičení jste přečetli zadání, přečtí a nakresli 10 nakresli červených kruhů, 6 modrých čtverců, dva zelené trojuhelníky. Tady jste měli pastelky, kruh, čtverec no, a trojuhelník, jenomže vy jste jich tam měli mít nějaký přesný počet a na to se podíváme tady na, řeš, na to řešení. 10 kruhů, hele, tohle je zajímavé řešení. Ty kruhy jsou každý jinak veliký, ale je jich 10. Schválně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano, 6 čtverců zase, různě veliké čtverce, ale mají všechny čtyři strany stejně dlouhé, proto to jsou čtverce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, 2. trojuhelníky, ano, trojúhelníky, tři strany, tři vrcholy, no a 1, 2. Máte to také tak? Kruh, čtverec, trojúhelník ve správném počtu? Výborně, gratulace ke správnému řešení prvního cvičení.